Já jsem David Černin a spolu s Martinem Pešoutem projdeme nějaké novinky, naše postřehy, které se nám líbily během, řekněme, měsíce, dvou. Tak já to uvedu. první novinkou, která mě zaujala z světa kontentu a je stará vlastně několik dnů, je nový Bootstrap 5. A ten opravdu vyšel před pár dny, i když se o něm mluví docela dlouho. A já bych zde vypíchl několik, několik vlastností, které obsahuje. Uh, důležitou, důležitou, důležitou novinkou je uh, absence jQuery. jQuery z uh, bootstrapu 5. zmizelo a nově tento framework obsahuje čistý JavaScript, Vanilla JS. A jak již byla avizovaná, byla ukončena podpora IE11, taky uh, obsahuje uh, samostatnou, uh, samostatnou knihovnu Ikonek, takže kdybyste chtěli použít uh, tyto ikonky, nebo pouze jenom tyto ikonky, je to možný, nemusíte vlastně importovat celý Bootstrap 5. A uh, poslední novinkou, protože byla ukončený, uh, ukončená podpora pro Lipsas, tak uh, Bootstrap 5 nově uh, generuje CSS soubory ze SASu pomocí, pomocí knihovny Darcas. Davide? Díky. Uh, další takovou zajímavostí je, že máme vlastně nový React, máme verzi 17, bude to zhruba, myslím, dva měsíce, někdy v říjnu vyšla. verze 17 nenese se sebou úplně nějaké extra killing featurey a samotný ten přechod na verzi 17 není nějak složitý. Na co si dát pozor možná, na tom jsem se já třeba spálil, je, že uh, na on-scroll, když uh, máte navěšenou nějakou, nějakého listenera, tak uh, nově on-scroll neprobublává, nepro takže musíte si zkontrolovat, jestli to máte na té správné úrovni. A důležitá věc, vlastně, která z Verzi 17 přichází, je, že můžete potom používat části Reaktu 18, takže budete mít dva reakty na projektu což je docela zajímavé. Je to, teda bude to nově podporované právě od této verze a nemusíte celý celý projekt kdyby překopávat čistě do verze 18, ale můžete využívat části z 18, části ze 17. Co to potom udělá s vaším bundlem a tak dále ohledně velikosti, to je taky otázka. S tím ještě dost zajímavá věc, že máme novou vlastně JSX transformaci. Browsery nerozumí JSX, takže je potřeba to kompilovat do čistého javascriptu. A aktuálně, i když máte nějakou uh, funkční komponentu, jenom nějakou templateu JSX, tak musíte importovat React nově, právě s tou 17. už byste nemuseli importovat React, pokud ho jinak nepotřebujete. A uh, bude se tam importovat vlastně pomocí Babelu a TypeScriptu, jak kdyby pod pokličkou. Uh, bude se tam importovat nová funkce od JSX, která zajistí to stejný, co, co, ten React, ale bude to o dost jednodušší a potenciálně si můžete i snížit velikost toho bundlu. Tolik asi tak zrychleně k Reactu 17. Martine, máš slovo. Tak já jsem si vybral ještě jednu novinku, ta se týká vlastně Metric Core Web Vitals. A tahle novinka je z minulého měsíce, a týká se toho, že vlastně bylo oznámené, že od května 2021 budou uh, tyhle metriky součástí vyhledávacího algoritmu od Google. Takže pokud, uh, pokud jste ještě jako nezbystřili, nezačli se zaměřovat na tyto metriky na svých projektech, tak je možná pravý čas začít, protože ještě máte dostatek času. A vlastně od května se stane, že pokud... Uh, Nebudete splňovat nebo budete dostávat špatný score pomocí těchto metrik, může se stát, že výsledky vyhledávání budou ovlivněny. Jen tak ještě zmíním, že možná jedna věc k současným metrikám, co vlastně Google bere v potaz, je třeba mobil, mobilní verze stránek, pak třeba, že jsou stránky bezpečné nebo na HTTPS. No, to je asi tak za mě všechno. Díky a já to zakončím. Máme tady další zajímavost, je to State of CSS. Kdo nezná, určitě mrkněte na odkaz, který je přesně tady, jsem rádi ukazuju na stejnou stranu. Mrkněte se na to, je to dost zajímavé, jsou z toho dost výsledky, jsou to jakési vlastně statistiky, můžete se tam, každý rok se tam můžete přihlásit a jakousi sadu, tes, sadu otázek zodpovědět. Momentálně to běží ještě pro State of JS, takže určitě se mrkněte i na State of JS, zabere vám to asi pět minut, zaregistrujete se, odpovíte na pár otázek a pak jsou z toho do zajímavé výsledky. My právě jenom tak pro, probereme rychle výsledky ze State of CSS letošního roku. Cirka 11,5 tisíc dotázaných ze 100 zemí, Uh, docela mě zaujalo, že 61% těchto dotázaných uh, se označili jako experti. Nutno zmínit, že všechny ty úrovně, na které se tam uh, dotazují, uh, jsou rozumně popsány. Takže když tak na to mrkněte, v JavaScriptu už je jenom 45 expertů, je to slabší. Pokud si budeme řešit nějaké pre-post tak uh, s přehledem zatím vede post na stejné úrovni je SAS oproti minulému roku zhruba o 5-6% propadl les a stylus. A třeba grid, to je dost zajímavý, ten vlastně používání gridu nám stouplo se od 54% na nějakých 73%. A stejně tak CSS Custom Properties, takže CSS Variables, máme vyšší, vyšší používanost od 59% na 74% frameworky, tam vede Tailwind, a ohledně metodik a konvencí, tak tady je to zajímavé, že oproti minulému roku, kde s přehledem vedl BEM, tak aktuálně vede Atomic CSS, takže společně s Tailwindem jde říct, že utility třídy docela frčí. A editory, tady mě to docela zaujalo, že vede teď s 84% Visual Studio, Webstore má 18%, stejně tak nějak 18% má Sublime Text, který teda oproti minulému roku spadl ze 34% na těch 18%. Když budeme řešit nějaké zdroje, kde, kde se můžete na něco zajímavého podívat, bloky a tak články, tak tady vede CSS Tricks, Dev2, Smashing Magazines, ale důležité je zmínit, že se tam dostalo i vzhůru dolů se svými 4%, což věřím, že se bude určitě zvětšovat, takže Martinu Michalkovi gratulace posíláme. A pokud Stefan fandou ještě podcastů, tak tam to vede Syntax, Shop Talk Show, CSS Podcast. A tady si trošku přihřejeme ještě políčičku s Martinem Kolářem, který vás bude uvádět, provádět celým tímto streamem a oprášili jsme Devil Talks. Takže pokud vás něco zajímá uh, ohledně webového vývoje frontendu, tak máme 15-minutové týdenní streamy. Takové na pohodu každou středu vychází deviltalks.cz. A to bude, myslím, Martine, za nás vše. Je to tak? Je to tak? Super. Tak předám slovo dál. Takže předáme slovo dál. Přejeme vám, ať si užijete tento stream a do budoucna i pěkné svátky. Mějte se. Ciao.